Když se narodí člověk, je to pokaždé zázrak. Krásná věc, kterou dala příroda do vínku lidskému pokolení, protože příroda je tvárná a nedostižná ve své fantazii. Jenže ani zázrak nemusí být dokonalý. Narodí se člověk, který má stejné právo žít, pracovat, milovat. Narodí se člověk s nedostatky, které by ho mohly přivést na pokraj zoufalství. A tak musí přijít někdo, kdo přírodě pomůže napravovat nedostatky, omily. Hned od začátku, kdy nitka života je ještě tvárná, začíná naše společnost pomáhat v prvních těžkých krocích. V mateřské škole pro děti, jejichž oči poznávají jen část světla, se snaží vypěstovat ostatní smysly, aby nahradili chybějící zrak. Největší dar v nesnázích je hmat. Smysl, který dokáže človíčku nahradit zrak, dovede ho k poznání a připraví pro další stupeň vzdělání, jehož základem je šestibodové Braillovo písmo. Písmo je základ, který pomůže ve všem. Snad právě proto děti s vadou zraku se naučí psát rychle. Písmo je stakato poznání. Děrný štítek zpráv, které zprostředkují styk s ostatními lidmi, nenásilně, lehce, samozřejmě. Když přijde tma, nesmí být černá. Hmat dokáže vykouzlit pohádku, umí vyprávět o dějinách a velkých bitvách. Prsty se stanou zrakem. Prsty dovedou stejně dobře přečíst povídku, jako vypočítat rovnici. Jen početnice je trochu jiná, pro nás složitější. Svět ticha, sterilní, akusticky uzavřený prostor bez jediného tónu písničky, hvízdnutí píšťalky nebo kouzla bubínku. Člověk je všemocný a srazil přírodu na druhé místo, protože jenom on dokáže sestrojit složitou a jemnou techniku. Jen on dokáže hledat a nacházet zbytky sluchu, učit mluvit tam, kde slyší jenom oči. Zvuk, hudba, rytmus, to jsou věci, které dovedou probouzet, rozechvít. Moderní technika je dokáže sdělit i uchu, které by bez ní neslyšelo nic. Už není svět ticha? Zmizel svět tmy. Postižené děti jsou ve všem stejné, i učební osnovy jsou stejně náročné jako v jiných školách. Jen systém se změnil, jenom technika, která jim pomáhá. Zuby, přidej jim jazyk. Dobře. Ještě jednou. Zuby, jazyk. To je? Ano. Příroda dokáže být záludná. Někdy obdaří člověka darem sluchu i zraku, ale neumožní mu pochopit. Takže dítě sice slyší, ale nedovede mluvit a nedokáže z tónů a zvuků, které jeho ucho zachytí, sestavit obraz. V téhle učebně si děti zvykají na pojmy obrazy, které nabývají podobu slov. Je to cesta klopotná, ale ve většině případů vede do lavice základní devítileté školy.
Člověk prostě musí žít. A každá překážka mu dává možnost naučit se něco nového, aby ji překonal. Hmat je potřebný v mnoha řemeslech a proto nepřekvapuje, že právě lidé s vadami zraku vynikají v oborech, kde jemnost, přesnost a preciznost záleží právě na hmatu. Člověk, který má stát samostatně v lidské společnosti, musí mít něco, co ho s ostatními sdružuje. A není nic důležitějšího než práce. Práce dokáže plně zařadit mezi ostatní i mentálně postižené. Práce může pomoci i jako léčebná kůra, zařazující jakkoliv postiženého člověka do velké lidské sounáležitosti. V malém městečku Litni na Berounce, jež se stalo dočasným domovem mnoha mladých, dala jejich práce vzniknout nejednomu velkému dílu. Jsou v naší zemi různé druhy prsti. Jedna rodí víc obilí, jiná více růží. Není dobré sázet mezi květy obilí. A vázne-li zrak, proč nevyužít sluch? Vždyť člověk, každá jeho schopnost, každé umění má pro ostatní lidi význam. Každý má svou cestu, svoje poslání. Když se narodí člověk, je to pokaždé zázrak. Ale aby zázrak zůstal zázrakem, k tomu je potřeba velké práce mnoha lidí, celé naší společnosti. Každé okno přece vede do světa. A svět tady u nás je stejný pro všech.